trvá, ty vole, dneska je vibe, ty vole, dneska už proběhl konečně ten vibe a rework kompletního serveru. Přímo teďka jsem otevřel toho servera, tak se tam připojil a jsem zvědavý, jakoby co na mě čeká, ale jdu se tam nejvíc zařídit věci. Dobrý den. Co, líbí se ti? Na mě kouká nebo co? Tak čekám, že jo, bo za výběr nemám. Děkuju. Dobrej. Dobrej, šéfe. Kouku, počkej. Stavím si. Jo, yeah, sorry. Kurva bacha do piči. Představ si, já jsem zaplatil $1, abych tady odvážel věci. Oni by měli platit mě. Co to vůbec táhneš? Vůbec nevím. Kdyby to bylo nasráno, nachcáno, tak to nepoznám. Zatím můžeš jít se mnou, můžeme zčuchnout se. Tak já budu místo koně, co ty na to? Místo čeho? Místo koně. Pojď, sedí si. Co jsi to udělal? Co? Ty jsi mi odpravil koně, ty vole. Já tam žalíku nebyl. On tady je, jenom ty jsi slepej. No, a teď je to v piči, vole. Jak to? Teď už tam ten kůň není. Kdy tam není celou dobu? Já vím, ale kurva. Koně. Píči. Sorry. My máme takovou jo, sekeru. Jo, sekera jako svět neviděl, že jo? Hele, tvojí sekeru pokřtil samotný ten jakoby. Papež. Kůň. A proč by do prdele křtil sekeru? Protože já chci, aby to prostě ty stromy umíraly jakoby po klidu. Aby jsme mohli udělat prach. I kdyby si ji strčil do zadku, tak to nekoupím. Ty vole, to já zase jo. Ty vole, ta bych nevíc koupil třeba. Hele, tak to vyřešíme takhle. Já vám dám sekeru, vy mi dáte $5, koupíme vozej, pojedeme na dřevo. Ale já mám sekeru. A, tak počkat, tak to uděláme jinak. Tak já vám dám tady tajto. Za $2. A to nepotřebuji. Víte co? Tak jak se jmenujete, chlapi? Já jsem Felix Wood. Felix, jo? Jo. Ještě se jmenuješ, kurva, si tě ptám. Já? No. Já jsem Karl. Přibejí. Nevím. To vám ho doma neřekli, nebo co? Jo, já jsem ho zapomněl. Ne, ty jsi mi to vlastně předtím říkal, to jsi nějaký ten Thunderstorm, ne? Já nevím asi, jo, já jsem to zapomněl, když jsem ti to pak řekl. No ty mi dáš 1,7, budeme mít 5, on mi dá 5 a máme 10. Jo. Tak teďka záleží... Teď jste před chvilkou říkal, že těch 5 už máte. No však jo, dobro. Normálně, se mi z vás normálně tyhle zavařili varlata. No dobrý, tak složíme se teda, nebo ne? Oh, jo, jo. Jo, tak já budám ten dolar. Ty máš všechny moje peníze. Já teďka bez piči mám prázdný kapsy. Jako bez prdele, jestli se tady to posere, tak já se můžu jít doma odstřelit, vole, skočit z nějakého tady, vole, jeřábu. Dobrej den. Dobrej. Tady je nejvíc koní. Jo, vidím je, no. Hele, pojď pro ten vozík. Je stojí to $10, sekery už máme. Jsem musel přikrčit, asi byl moc vysoký oproti tomu prodavačovi. Tady to je nachcení, tady to je čbán. To je plivátko, tam se plivé. Píčo. To je vozík. To je pocit, vole, jsme nejvíc asi. Na cestách. Teď se jen bych koupil jiné obyla. Rozsviť. Jo. Ty píčo. Co to bude vydělávat hodně, tak já si v půl obě si dávám 16 centů. Já mám nula, ty krter. Koneč už to nedropuje, ty vole, teďka to dropovalo jak svině, všem ty vole na severu. Teď už tady v pohodě. Ty kreténe. Co je, vole? Má kurva. Co se děje, rupiči? Kretén vyjebanej. No, a máme po vozejku, já si jdu odprásknout. Co se stalo, ty vole, co jenom objevo před náma, vole? To je kurva, čeká, to opravím. Čeká, co se stalo? To myslíte vážně, co se stalo? Hej, běž opravit to kolo. Ty vole. Ten strom, ty debile. Vstávej. Ty zlobil. Ne, vstávej prosím, ne. Ne. Dobrý, máme ještě jednou.
Máme ještě jednoho. Ty vole. Ale dobrý, ještě furt máme jednoho koně. Jo. Ten to utáhne do píči. Já taky toho nevydržím. Toč. Toč. Šlapej. Březko. Šlapej. Ještě kousek. Pojď, ty to zvládneš. Ale vozek dobrý. No. Ještě jeden. To dřevo by se mělo objevit i jakoby vzadu, no, jak jsem... Ejda. Teda straně to... Ne, my tady chytáme ryby. Co je? Aha, já jenom, že stojíte v půlce cesty. Tak no toho betere do piči, jsou problémy. Jako trošku jenom, ale takový... No tady, tak to obědi, když ti to vadí. Vy jste teda příjemný jak prdel. Vypadni. Kam ta stará mě tak sere? Pane? Ne. Jak, vole? Hej! Nevíte, kde je nějaký kadeřník tady? Ne! Takže nevíte, kde je nějaký kadeřník, jo? Ne! Jak ne? Normálně, ne! Prostě normálně... Kde je nějaký kadeřník, nevíte? Ne! Prosím, já se ptám slušně, kde je nějaký kadeřník? Já mám v píči vašeho vyjebanýho kadeřníka, kdybyste si už dát odstup. No, to taky v píči, vole, já vzár. No tak jako tady zastaví vítáne zbraň, vole, na lidi. Ne! Podryšel. Co je? Co by bylo, vole? Je tady nějaký magora, blinká furt. Můžeme se zeptat, proč blinká. Jo, tak to už. Tam se natáčí ta voda. Ej, pane, proč furt blinkáte? Proč tady blijete, kurve? Dobrý, tak jo. Mně nebylo dobře. Ej, běžel, kurve. Blinká furt, hele, koukej, blinká, hele. Víš. Asi jedině ten foťák, no. Ty pičo. Počkej, já se musím vymočit. Prase. Počkej, jsi surát. To je surát. Ukaž se surát. Chceš to vidět? Ne. Jsi divnej, ale ukážu ti to. Ukaž. Proč máš kytku, vole? Nějakýho zmrda přepadne, uděláme buzo. Tak pojď! Máš bandánu? Ne. Sežeň, bys si koupit. Já vydrž. Mám. Nemám. To je, taky jsem slyšel, že někdo má radši čurání než voježdění, jo, ale to je... Já, dobrá, nic nepotřebujete, jo. Já ne. Stůj, barkante! Stůj, kurva, nebo tě střelím do hlavy do piči! Kurva, nejmej se do piči, nebo ti sprne, udělám mastej popelník! Sváš toho barkanta, než mu sprne, udělám mastej popelník! Nůž, to zní dobře, to se vám... No, paskej, ale první ho toho vezmem. Dělej kula z prekalista. Prodej ho. Prohledám. Všechno, co bude mít, tak vám dám oši. Kupnám si, tady máme. Žádný kruky pojeby do píče, nebo ti zvůle z toho pastá, že udělám nový hajzl papír, píče. Co si myslíš, že jsi tady plán, nebo co? Dál, píchnu. Ne, nepíchejte ho do píči. To píchnu. Ne. Ne, nepíchej ho. Dobrý, dáme. Tak jsi kus kokota. Chceš ho píchnout? Popíchnout? A nic nikomu neřeknu, jenže nepíchejte. Aby ho opíchal. Ruko po dobrele. Tak co píši, frajery? Té, viděl jsme? Neviděl jsem nikoho. No, tak to... Ne, nezapomeň, víme jak vypadáš, víme jak smrdíš. Mazej. Mazej, kdo píši, mazej! Ocekej! Mazej, kurva, běž do... Tak co vidíte, šéfe? Vidím hovro s máslem, rozmitý vodou. A bohudovky v tom jsou taky? Počkej, já se podívám. Jo, ty taky. Ňam, do píče.